Michale, není ti to už trochu trapný, jako dvakrát za sebou zvítězit na BBO 9 z Ličín? Trapný mi to není, prostě mi to šlo a mám rád, že jsem vyhrál. Čem myslíš, že jsi měl výhodu nad svými soupeři? Jako, že nezvládli psychicky finále, nebo jak to vidíš? Nevím, tak chvílema mi to nešlo, pak jsem se prostě do toho dostal a začalo mi to fakt padat. No. A když mě to padá a někomu to nepadá, tak mám víc kuželek a ten druhý má míň, to je proto jasný. To je dobrý. Měl jsi, dneska padlo jenom jedno 3 kilo, Bertí Kerovský, ty jsi k němu měl opravdu jako malý kousek, co se stalo, že jsi ho nedal? Hele, jako už jednou v rozhovoru před mnoha asi lety nebo měsíci, jo, výborně si zapracoval, aby si uchránil to své kilo, takže si mi znervozněl a hodil jsem to prostě tak, že moje obligátní osmička dneska, kterých jsem měl fakt jako sakra hodně. Každopádně dvakrát za sebou vyhrát, tak to je super. Asi to zkusíš po třetí, ne? Hattrick by byl teda jako dobrý, ale to už ti říkám otevřeně, že udělám všechno pro to, aby se ti to nepovedlo. Nevím, kdy příští turnaj je, protože mám teďka nějaké ježdění, jo, tak se budu snažit jako dojet. Jo. Na příští turnaj jedu ze školení od někač z druhé strany republiky, jo, tak na tu 9 snad se taky dostanu.